Tak jo, ahoj lidičky, já vás tady vítám u Robloxu po druhý, tentokrát jsem si vybral pizzerii a jdeme se podívat, co to vůbec je. Myslím, že se tady zase Ježíš bude stavět a tohleto, ale třeba taky ne, a třeba to bude nějaká sranda. Uvidíme, ještě jsem to nehrál. Tak. Dám si Sejra. Samozřejmě. Já bych ho měl obsluhovat. Co chceš? Já nechci žádný redem kód. Jdi. Ano. Já bla bla. Aha. Budeme nasírat lidi. Tak pizzu. Nice, skvělý. Jo. Co by si chtěl? Pizzu? OK, a s čím? Dobrý, první úspěch. A ty chceš co? Chceš pizzu? Líbí se ti pizza? Sugar. Jopi. A co ty chceš? Hej, on má... Takhle přesně vypadám já. Jsem si upravil postavu. Jo, dobrý, co tam? Já nechci tutoriál. Já to hraju na tvrdo. Ahoj. Ahoj. Co chceš? Slepici? Univerzální slepici, tak tady máš pití. Nechceš. Počkej! Vrať se pro tu pizzu! Co chceš ty? Sodu. Sodu a pizzu. Tak jo. Goodbye, vypadni prostě. Čau. Běž, babo. Tak jsem obsloužil zatím jenom dva a ona nedá pokoj. Ty co chceš? Nobody. No to víš, že jo, zavolám ti ho. Klidně ti ho zavolám. Tady. Dobrá, tak si projdeme chvilinkový tutoriál. Jo. Hello? Nemáme takos. Ještě kdyby tam bylo vidět. Nechci opakovat. To víš, že jo. Tak. Já bych to viděl tak, že se podíváme do kuchyně. Kdybych tady měl upéct, jdi do prčic. Pizzu. Yeah. Al dente, pizza. Pizza, tak, tady. Tady máte, prosím vás. Kam až to jede? O, koukejte. Jo, já se tam... Paráda. No jo. Vynikající. Tak. Až vlastně ke zpracování do žaludku. Samozřejmě, že se můžete taky podívat tím pádem. Počkej, reload, nejde. Tak jo. lidičky se pro mě, přišli se na mě podívat. Koukejte. Budou reakce. Kufbol. Jo, vrátit se do světa. Makat. Tak to by bylo z Robloxu a pizzerie, obsluhy a také z běžícího pečícího pásu všechno. Doufám, že se vám aspoň tento kousek líbil a zase někdy u Robloxu a jiných her
Tady třeba s pizzou místo nohou, sodovky a všeho možného. Čau.